Předpokládám, že jste se už setkali s výrazem den blbec. Podobně můžeme i období středního věku označit jako věk blbec. Jedná se totiž o období, kdy se spolu potkává řada nepříznivých vlivů. Především si mnohem výrazněji začínáme uvědomovat existenci stáří a smrti. Také stále častěji zapomínáme a všechno nám trvá dvakrát díl. Tělo pobolívá na nejrůznějších místech a hlásí se choroby, o kterých jsme vůbec ani netušili, že existují. V práci se nám chce při pohledu na e-maily skoro zvracet a kolegové, stejně jako zákazníci, v nás probouzejí vražedné sklony. Co je však nejhorší, a o tom chci právě mluvit, podstatně se mění zavedený rodinný systém. Dospívající děti nás nepotřebují, manželky nás nepotřebují, cítíme se jako kus nábytku a možná, že kdybychom zmizeli, nikdo by si toho ani nevšiml. Když se všechny tyto vlivy setkají v jednom bodě v takzvaném středním věku, nemůže se nikdo divit, že tu máme krizi jako hrom. Pokud se ptáte, jak se to pozná, tak například podle toho, že největší počet sebevražd je právě v tomto věku. Děti se rozutečou a vzniklá prázdnota působí až děsivě. Je to neklamný signál, že bychom si měli přeorganizovat náš partnerský život. Jinak totiž hrozí, že se v tomto kritickém období úplně odcizíme. V klasickém románu 100 roků samoty je jedna věta, která si zaslouží pozornost. Zjistila, že je vdovou, které ještě neumřel manžel. Naše ženy, které se dosud věnovaly především mateřským záležitostem, se vrátily do práce. A vrátily se akčně, s plnou parádou. A hlavně s nadšením, které my neměli ani nepamatujeme. A co víc, může se klidně stát, že budou kariérně i finančně úspěšnější než my. Ano, celé se to může jaksi otočit, zatímco nás užírají chmury, naše partnerky září jako komety. A je možné, že se dočkáme i poznámek typu co šílíš? Sex byl minulý týden, přece nebudu pořád v posteli. Ženy tohle moc nechápou. Netuší, že když na nás padne úzkost či nejistota, dostaneme prostě chuť na sex. Žádné hormony, jen si potřebujeme rychle dokázat, že jsme stále v kondici. Prostě zrovna teď nechceme být těmi zodpovědnými živiteli rodiny a kdyby to jen trochu šlo, vrátili bychom čas třeba až do puberty. Kdy jsme si jen užívali a bylo nám fajn? S podobným nazíráním se však ženy jen těžko smiřují. Je zřejmé, že manželství by si zasloužilo ze strany obou partnerů mnohem větší pozornost, než je mu dnes věnována. Někdy bychom se opravdu divili, jaké maličkosti se mohou stát tím posledním hřebíkem do rakve manželského soužití. Moje vlastní zkušenost radí, že bychom neměli ignorovat potřeby, které nám sice připadají nedůležité, ale mají význam pro našeho partnera. Nebo i taková drobnost, jako je rozdílná doba, kdy jdeme večer do postele. Možná, že právě kvůli tomu se nepotkáme v sexu. Přitom pro posílení vztahu je velmi důležité společné usínání, protože před ním může proběhnout mnoho rozhovorů, doteků a něžností, které mohou proces odcizování výrazně utlumit. Je zarážející až alarmující, jaká neúcta či despekt dnes panuje v oblasti manželství, kdy je výměna partnerky stejně jednoduchá, jako si vzít nový pár ponožek. Z tohoto úhlu pohledu pak znějí docela logicky slova Bible, jejíž pisatelé předpokládali, že slovo musíš, které nekompromisně použili v souvislosti s manželskou láskou, nepřipouští žádnou diskuzi. Ano, tady se rozhodně počítá s plnou zodpovědností za slib, který jsme si vzájemně dali. A přestože za určitých okolností Bible toleruje i možnost rozvodu, je jasné, že preferuje maximální snahu udržet manželský svazek pohromadě. A z vlastní zkušenosti mohu jen dodat, že ta snaha určitě stojí za to.